Slavoj Koloveč, Jiskra Domažlice. Otočíme si dva trenéry, soupeři na. Tak, podejte si ruce. Přijde první kapitán. Ondro, pojďte ostatní. Ondro, než to připraví. Pojď. Tak, už jsme tady. Ondro, máme mít. Toník ne? Toníku, kde pasy? Pojďte, Tomáši, proč stojíte daleko? Tomáš taky, proč stojíte daleko? Pojďte. Golman. A hrajeme, jo? Učíme milovat. Golman. Jedem, šup, dostaneme na letiště. Pojď, až to jde. Tomáši, letí to, pojď. Dobře, jen si myslím, Tomáši. Tomáši. Jdeme rád! Hej to pryč, to je ono. Tak. A furt Honzo. Hraj, hraj. Hraj. Pryč. Nemůžete. Proč si to nemůžete s tebou? Marek. Tomášové, výborně. Zakončíme. Musíš. Dobře. Modrá. Hraj. A zakončíme. Dobře, výborně, to máme. A to nemůžete nechat. Tome, nech to. Jste viděli. Dobře, Tomáši. Jdem, Šimone. Tak. Jít tu do strany. Honzo, to je tvůj. To je tvoje strana, Honzo. Dobře. Rychle, čole. Honzo, tam je to tvoje strana. Dobře, Marťa, stačí. Dobrý.
Dobře! Dobrý, ale se jenom vrátil. No vás, pomožte si. Koda. Hebo na podlíhu. Výborně, super. Jasný. Koda je výborný. Pojď. Koda je výborně, pojď mu Zdenkou do strany. A zase je Ondro. Výborně, nevadí. Pojď, Ondro. Pomožte. Pojď, to se nemůže takhle otočit. Jedna. Martine, víš, kde máš vej? Tomáši, tady máte. Pojď vepředu, jo? No, na chvíli. Marku. Dopředu, Ondra. Ondra, Ondra. Dobrý. Flory! Ještě jdi. To je ono. Ale stojíme jde před jenom. Dobrý, pojď tu trošku, nestojíme jenom, pojď. Čup. Ten nabíhá taky. A nikdo nebyl. Adame, zavolej si. Voda. Pojď to, Rosťo. Adam, do strany na mašiní. Adam může sám. Tak. Jedna, jedna. Jedna. Jedna.
Koňa, dví trošku. Ještě, Honzo. Máš zakončit už. Jiriko, to je ono. Koňa, Šimona, to je ono. Zazili jsme. Hezký, Indro, nesmí. Lepší, Víku. Tak. Prostě když tam taky naběhni potom, jo? Prostě nech se vrátí. Pojďte mu od něj! Tak, zabojuj! To mě nevadí! Pojď to mé, pojď, nebojí se, ženej se! Normálně vykopávej, Mati, jo? Tomáši, pojďte hrát! Čup! Ty jen začneš dát jen rukama, normálně vykopávej. Čup, Tome, ty máš tady, hráč je vzadu. Tome, ty jsi tady, prostě, ne, Tomáši. Tak. O! To jsou auty hrozný. Pojď ale! Nedeká mi to tady samotný hrozný, někdo vzadu. Dobře, ale hraje pořád ještě. Výborně. Nebude. Vy ho tady necháte samotný hrozný, nikdo se nevrátil. Má tady být přidělený tady nikdo. Dobře, pojď rád, ale. Pojď, Tome. Musím ho znechat, už to měl v ruce. Dobře. Rok modrá. Hezký, škoda! Pojď mi, čím mi, Jojo. Tak, pojď to. A nic, vy se nevrátíte, Marku. Tady máte! Pojď si, Šimona! Ty přijdeš o míč a nic, bez pohybu. Se zadu. Hraj, hraj. Tak, těžko, Šimona. To je ono. Stačí přihrát. Stali jsme gólo. Jak je to jednoduchý? Pojďte hrát. Dominiku, můžeš ještě? Šup. Dominiku, můžeš? Pojď, dostaneme to! Naběhaj do toho středu! Čimi! Hlava, jo? Pojď, kazí! Hezký, pojď, to je ono! Čimi, sám si podívej z toho, zakončí! Zakončí! To je ono! Nevybíhej tak dopředu. Pojď mu! Pomoz mi!
Ne, ono, škoda. Hoďme, pojď. Tak, druhá půlka zápasu. Tady jsme gólo. Dobře.
Ne, kopečka si otočenej. Název modrá. Ještě. Pomůžte si na hraju, si hezky. Tak. Pojď. Sám si, Jindro, budeš si vymyslit něco, tak? Dobře, Jindro. Hezký. Dobře. Rok modrá. Hezky, Šimone. Dobrý. Ano. Dobře, Tomáši. Škoda, nevadí. Dostra, Vítku. Vítku, na straně si. Tam nejsi teď. Tak. Jindro, kde máš hráče? To už bylo lepší do zpracování. Hezky, škoda, ale. Adam Filiu. Pojď pomoct, tak. Pojď, Tomáši, neboj se. Rozhodneš a stojíš. Na ně. A stojíš. Rychle, že? Ostatní tady padají na hubu. To je ono, dobře Dominik, dobře. Teda Dominik, Marek, to je ono. Zdraj. Hned brgáš. Tomáš! Tak, rozběrný se, dostaní tady jste čtyři. Výborně, Jindro. Jste čtyři na jednoho. Pojďte dva. Já musím, jsou tady dva, jo? Lepší, udělej si ho, ne. Pojď, Jindro, pojď, ale, dobře. Ještě jedna, Jindro. Zdraj, ještě, zdraj. To je ono, podívej se. Tak. Hezky, nevadí. Ještě. Nehraj žádný patičky furt. A Marek, chci to vidět. Pojď, pojď. Proč? To je Dominika Dominiku. Špatný. To je od Dominika špatný. Golman. Hele, a dáme si to do... Hezky. Nevadí, hezky. Ale kam to... Modrá hazí. Dej mu ozeny. Tak, to je ono. Pojď. Výborně, super. Tomáš Ostrovský za tím míč, neslyším. Hej, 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 hej. Je. Voda, nevadí. Potom se tady ty chyby ukážou. Bude tady skáčeš. Pojď ještě. Tome, pojď. Pojď, Tome. Připrav si to, Tome, pojď. Pět. Vítku. Vynikající. Yes. Neudělá tě. Nevadí, nevadí, pojď rád. Ta dvanáctka je dobrá. Ještě Domi. Ještě. Výborný. Jindro. Tak. Yes. Daj. Šup. Pojďte, kluci, pojďte. Tak. To je ono. Nadávaj, to je ono. Bravo, tak. Pět. Daj! Bravo!
tam dva, vy mu točí nahráváte zpátky, víš? Jděte od sebe. Co děláš? Nech vy na něj. Nech vy na něj. Já, když na tebe zvou, že to máš chytit, tak... Pojď, Sáčo, pojď. No, super, super, Matěj. Tak pojďte, přijdeme. Adam Pidu. Výborně, nevadí. Hej to do toho, takhle. Pítku, dej to do strany, ne. Pítku. Dobře, Indro. Rádi, co tam točíš? Výborně, Adame. Pítku! Pítku! Tomáši, zavolej si! Nadávaj. Tak, to je ono. Druhá. Tak, to je ono, krásný. Výborně. Super. Zavolej si. Tak. Dostáhni to, dostáhni to. Hezky. Krásný. Tak se musí hrát. Hezký. Pojďte si pár rukou. Dobrý. Já to poslední. Já.